Čtení ze Skutků apoštolů. V den letnic vystoupil Petr s ostatními 11 apoštoly a slavnostně promluvil. Židé a všichni jeruzalemští obyvatelé, pozorně vyslechněte mou řeč. Bůh vám dal svědectví o Ježíši Nazarickém mocnými činy, divy a znameními, které, jak víte, konal Bůh skrze něho mezi vámi. A on byl vydán, jak to Bůh předem rozhodl a předpověděl. A vy jste ho rukama bezbožníků přibili na kříž a zabili. Ale Bůh ho vzkřísil, zbavil bolestí smrti, protože nebylo možné, aby zůstal v její moci. David přece o něm říká, mám Pána před očima stále, je mi po pravici, abych se nevyklal. Proto se raduje mé srdce a můj jazyk jásá. Ano, i mé tělo odpočine v naději, neboť nevydáš mě posvětí na pospas, nedopustíš, aby tvůj svatý doblehl porušení. Oznámil jsi mi cesty života, naplníš mě blahem před svou tváří. Bratře, budiš mi dovoleno, abych k vám bez ochotu promluvil o praotci Davidovi. Ten umřel a byl pohřben a jeho hrob máme u nás do dneška. Byl to prorok a věděl, že Bůh mu přísahu slíbil, že na jeho trůně usadí jednoho z jeho potomků. Viděl tedy do budoucnosti a když řekl, že nebude ponechán v podsvětí a jeho tělo, že nepodlehne porušení, mluvil o Kristově z mrtvých stávání. Toho Ježíše Bůh vzkřísil a my všichni jsme toho svědky. Byl povýšen po pravici Boží, od Otce přijal slíbeného Ducha Svatého, vylil ho, jak vidíte a slyšíte. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi, slova svatého evangelia podle Matouše. Ženy rychle odešly od hrobu a se strachem i s velikou radostí běželi oznámit jeho vzkříšení učedníkům. V tom šel Ježíš proti nim a řekl jim, buďte zdraví. Přistoupili, objali mu nohy a poklonili se. Tu jim Ježíš řekl, nebojte se. Jděte a oznámte mým bratřím, ať odejdou do Galileje. Tam mě uvidí. Když ženy odešly, přišli někteří ze stráže do města a oznámili velekněžím všechno, co se stalo. Ti se shromáždili se staršími, poradili se a dali vojákům hodně peněz pokynem. Říkejte, v noci přišli jeho učedníci a ukradli ho, zatímco my jsme spali. A doslechnali se to vladař. My ho uchlácholíme a postaráme se, aby se vám nic nestalo. Oni vzali peníze a udělali, jak byli navedeni. A tento výklad je rozšířen mezi Židy až do dneška. Slyšeli jsme slovo Boží. Tak teď například 16. dubna začne příprava na křest dospělých, těch, kteří mají být pokřtěni v Velikonocích 2025. A vždycky, když tuhle přípravu začínáme, tak na jednom z prvních setkání se bavíme o tom, co to vlastně znamená slovo víra, co to znamená, když se řekne věřím. A asi je třeba se o tom bavit, protože když se tohle slovo řekne v běžné řeči, tak to znamená, jakože si nejsem úplně jistý, ale myslím si, že spíš ano. Věřím, že bude
tento týden hezké počasí. Ruku do ohně bych za to sice nedal, ale vzhledem k meteorologům a mám tam kamaráda, který mi říkal, že by mohlo být. Ale asi nějak tušíme, že tenhle význam slova věřím ve spojení věřím Boha úplně neobstojí. Protože věřit Boha je ještě něco trošku jiného, než jenom domnívat se, že Bůh spíše bude, než nebude. Myslet si, že mám více důkazů pro to, že Bůh je, než že není. Myslet si, že množina všech bohů má právě jednoho člena a nikoliv nula členů, jak si myslí ateisté, nebo nikoliv 32 členů, jak si mysleli třeba staří Římané. Protože to slovo věřím znamená vstup do vztahu. Není to jenom přesvědčení o tom, že Bůh existuje, ale znamená to rozhodnout se s tímto Bohem žít ve vztahu. Znamená to důvěřovat mu. Znamená to být s ním. Znamená to svůj životní příběh spojit s ním. Znamená to vnímat, že on mě má rád a snažit se jakkoliv nedokonale a jakkoliv kulhavě mu tu lásku vracet. Znamená to hodit kotvu svého srdce do jeho srdce. Znamená to vědět, že on je můj pán a že on je můj přítel. Znamená to vědět, že on se pro mě vydal a vědět, jak moje prožívání každého dne tomu zoufale nedostačuje. Tohle znamená věřit Boha, nikoliv jenom domnívat se, že nějaký Bůh nad námi je, nebo že je něco mezi nebem a zemí. Myslet si, že Bůh je a věřit Boha, je asi stejný rozdíl, jako myslet si, že existuje nějaká slečna a s touhle slečnou se oženit. Když o tom píše Tomáš Halík, tak píše, že když křesťané vyznávají svou víru při nedělním mši, že tím věří u Boha, říkají něco podobného, co si říkají už se ženou v kostele při svatbě. Já, Pavel, odevzdávám se tobě, Bože, a přijímám tě za svého Boha, slibuji, že tě zachovám lásku, ústup a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé. Tak tohle, že znamená věřit u Boha. No a proč to říkám? Protože se to hodí k tomu dnešnímu evangeliu, kdy tam jsou ti, kteří opravdu si mohou být bezpodmínečně jisti, že Kristus stal z mrtvých, totiž stráže u hrobu. Pokud někdo má naprostou historickou evidenci, že Kristus stal z mrtvých, tak kdo jiný než oni? Oni toho byli bezprostředními svědky. A jak to dopadlo? Říkejte, v noci přišli jeho učedníci a ukradli ho, zatímco my jsme spali a dosmrchneli se to vladař, my ho uchlácholíme a postaráme se, aby se vám nic nestalo. Ti stráže vědí, že Kristus stal z mrtvých. Přitom nevěří v Krista z mrtvých stalého. Protože věřit v Krista z mrtvých stalého neznamená jenom myslet si, že tenkrát před 2000 lety opravdu jeho mrtvé tělo ožilo. Ale znamená to také a mnohem spíše vstoupit do vztahu s tím, který vstal z mrtvých. Vstoupit do vztahu s tím, který je živý. Vědět, že z mrtvých stání není jen historická událost. Že když jsme tady v kostele, tak nejsme tady klub milovníků historie, který si připomíná to, co se stalo kolem roku 30 v Jeruzalémě. I když na tom je to samozřejmě založeno, na té historické události. Ale že jsme především ti, kteří dovolí Kristu, aby spolu s jeho smrtvých stání byli i oni vytaženi ze svých hrobů. Byli i oni vytaženi z toho, co je v našem životě marné, nesmyslné, temné, co má příchuť smrti. A s tímto zmrtvých stalým, s tímto živým pánem vstoupili do vztahu. Tohle znamená věřit ve zmrtvých stání. Ještě jednou, nejsme tady jen proto, že bychom byli přesvědčeni, že se to tenkrát kolem roku 30 stalo. To by bylo strašně nám.
stali jako ti, kteří vstoupili do vztahu s tím, který je živý nyní i na věky. Amen.